třetí soupeř té evropské lize nebo konferenční lize, kam ho řadíš teda to NIS? Je to ten top tým, když to co máš NIS, ten NIS Partizan Kolín? Hmm. Tak za mě jako jednoznačně nejsilnější soupeř té naší skupiny, ale samozřejmě teprve uvidíme, jaký mají kvality nebo čeho jsou schopní, takže sami jsme na to zvědaví, no, jak s jakou semka přijedou formou nebo náladou. Studoval jsi třeba tu jejich soupisku, protože to je plné reprezentantů, známý hráči, asi nejznámější ze všech vlastně těch dvou tým, třech týmů, kterýma se utkáváte, jo? Jestli tě tam někdo zaujal, na koho se těšíš? Tak netěším se na nikoho, abych řekl pravdu, ale viděl jsem zápas nějaký jejich, takže vím samozřejmě, jaký hráči tam jsou nebo jaký tam hrají. A, no, tak mají dobrý mančap, no, kvalitní samozřejmě, kvalitnější než my, ale my se s tím porvem nějak a budeme se snažit jim aspoň nějak trošku konkurovat. Dát gol Šmajchlovi, to by se asi počítalo, že jo? Jo, to by bylo hezký, jako to, samozřejmě každý gol v evropských pohárech je super a myslím si, že to vlívá krev do žil celému mančaftu, když se nám podaří dát góla v evropských pohárech. Vy jste se mal speciálně právě, Šmajchlovi, protože takové nejznámější jméno, jako co se týká. Jo, tak jo, asi jo, asi by to bylo specificky trošku, no. Ale tam se, jak jsem se ptal ty trenéra, nedáváte moc góly jako útočníci, nedávají moc gólů, vnímáte to jako problém, protože nejlepší střelci jsou leví beci v podstatě. No, tak abych řekl pravdu, tak jsme se tím asi nějak nezabývali ani zatím, ale tak hlavně, že dává někdo góly, no, tak nemusí to být vždycky útočník. A jako může teďka dávat góly bek, pak může dávat útočník, pak třeba záložník, hlavně, aby ty góly padaly, no. Když třeba vidíš na tréninku, že ti kluci to mají v sobě a nějak to třeba ještě tam nepadá, nebo že ten potenciál třeba v nich vidíš? Jako, jo, tak jako střelecky ti útočníci nebo ti ofenzivní hráči jako na tréninkách vypadají dobře, dostávají se do zakončení a řeší to jakoby dobře, takže ono je asi jenom potom to přenést do toho zápasu. No, když se do té šance dostaneme, tak to vyřešit s chladnou hlavou a tak, aby to skončilo gólem, ta šance. Za týden se bude hrát bez lidí, vadí ti to hodně v NIS? Tak je to škoda, mohli jsme si to užít ze vším všudy. Krásný stadion, lidi kdyby došli, samozřejmě podpora fanoušků k tomu patří, k tomu fotbalu. Bude to takový zase trošku smutnější, ale co se dá dělat? Už to bude polovina té základní skupiny. Řešíte vy nějak jako postavení tabulce třeba nebo nějaký boj o postup, nebo zatím tohle ne a prostě si užíváte ty zápasy? Zatím to nějak neřešíme, samozřejmě nás mrzí doma zápas s Partizánem, že jsme to tak prohospodařili, ale nějak si z toho hlavu neděláme, spíš se soustředíme na každý zápas, chceme to zvládnout bodově, takže spíš jdem zápas od zápasu a nějak se tím netrápíme, jestli jsme třetí nebo čtvrtí v tabulce. Dobrý den, Milane, já se zeptám, jak moc důležitá byla ta výhra ve Zlíně pro zvednutí nějaké nálady mužstvu a atmosféru při přípravě na ten zápas? No, tak bylo to hodně důležité, protože už jsme na sobě cítili takovou trošku frustraci, že se nám nedaří, že jsme pod nějakou dekou, jak se říkal, a chtěli jsme prostě tenhle zápas zvládnout ve Zlíně, aby jsme se odrazili zase někam, doufejme, na nějakou vítěznou šňůru třeba a ještě to bylo derby, takže jsme chtěli ten zápas vládnout výherně, což se nám podařilo a je to znát, teďka je nálada pohodová, takže se těšíme na zítřejší zápas všichni. Když se tam Michal Karleci po Zlíně pochvaloval, jak mu prospěla ta 14-denní pauza, tak je to u vás podobný, nebo? Jo, tak my jsme měli vlastně 4 dny volno a musím říct, že po těch 4 dnech už jsem se těšil do šatny na kluky a na trénink, až se člověk pohne, až zase si zatrénuje, takže myslím si, že to přišlo vhod, taková pauza a je dobře, že jsme to zúročili.